Já děkuju panu viceguvernérovi, že vás, myslím, uvedl do problematiky toho, co na trhu činit můžeme a co činit nemůžeme, poměrně jasně. Já jsem tady měla připravený pro vás také takový přehled ohledně toho, na co se zaměřujeme u pojišťovacích a investičních zprostředkovatelů. Možná budu klást větší akcent na to hledisko ochrany spotřebitele, protože to je oblast, kterou máme v dohledové praxi poměrně novou od roku 2008. A zde je ten dohled zcela zásadní u ochrany spotřebitele, protože vlastně ti zprostředkovatelé přicházejí s klienty do přímého styku, oslovují je a přitom velmi často používají právě ty nekalé obchodní praktiky. Jak už kolega říkal, jsou to pod nekalými praktikami, můžeme rozumět vlastně takové dvě hlavní podmnožiny. Je to agresivní jednání, to znamená, že ten klient je k něčemu de facto nucen nebo jsou omezována jeho práva. Omezování jeho práv, pod tím si lze představit například to, že jeho prostředky nejsou likvidní, nemůže si je vybrat, ačkoliv na to byl předtím klamavě pozorněn. To už zase dostáváme do té druhé oblasti, to jsou ty klamavé praktiky. To znamená, že tam klientovi není férově sdělováno to, co je vlastně skutečným obsahem té smlouvy. Tady myslím, už jsme hovořili, to, co je nekalé u těch pojišťovacích zprostředkovatelů, kterých už dnes máme 150 tisíc registrovaných, zatímco těch investičních zprostředkovatelů máme necelých 10 tisíc. Takže tady je určitá diskrepance mezi tím, kolik je těch pojišťovacích a kolik je těch investičních. Já bych si s dovolením tady tenhle ten slide ohledně té sebeobrany nechala až na závěr a přešla bych k tomu, kolik vlastně správních řízení jsme v posledních 5 letech vedli a kolik jsme jich tady ukončili. Nejsou to nějaká významná čísla, nicméně nárůst je evidentní. A také je evidentní, že roste celková výše uložených pokut. Vy to máte v těch svých materiálech, můžete si také, díky tomu, že tam máte připraveny přímé odkazy na prokliky u těch jednotlivých kauz, tak tady tu tabulku si potom můžete rozklíčovat na to, kdo, kolik, kdy a za co, jakou pokutu obdržel. Stejně tak je to u těch investičních zprostředkovatelů i tady. Vidíme, že například za letošek první pololetí už jsme uzavřeli stejný počet případů jako za celý loňský rok a je evidentní, že i ta výše pokut bude podstatně vyšší. A je to dáno také tím, že vlastně v těch předchozích letech do roku 2008, nebo vlastně i v tom roce 2008-2009, jsme se museli v těch sankčních řízeních řídit pouze sektorovými zákony, to znamená třeba u těch pojišťovacích zprostředkovatelů, zákonem o pojišťovacích zprostředkovatelích. A některé ty nekalé záležitosti, které by bývaly, měly spadat pod odbornou péči, což ovšem nebylo dle té zákonné úpravy možné zachycovat podle zákona o pojišťovacích zprostředkovatelích, tak právě jsme tady mohli zachytit podle té naší nové agendy, to znamená podle dohledu nad ochranou spotřebitele. Také proto nám ten počet ukončených řízení roste a roste nám i výše těch uložených sankcí.
Tady bych jenom chtěla upozornit ještě na to, že se někdy zaměňují termíny finanční poradci, investiční a pojišťovací zprostředkovatele. Investiční a pojišťovací zprostředkovatele jsou osoby, které musí mít registraci od České národní banky. Zatímco finanční poradce vlastně podléhá pouze živnostenskému zákonu, je to živnost volná. On může nějaký produkt doporučit, ale nesmí ho prodat. Čili trošičku se to překrývá s těmi typaři, o kterých už tady byla řeč. A samozřejmě ty finanční poradci jsou subjekty, které my nedohlížíme. Dohlížíme jen ty, které registrujeme. Znamená investiční a pojišťovací. Od roku 2011 máme ještě nový nástroj, který sice vypadá jako poměrně mírný, protože tady pokuta na místě v rámci státní kontroly může dosáhnout maximální výše 10 000 korun, ale vidíte, že ten nástroj poměrně často využíváme. Tuhle tu pokutu vlastně můžou investičním a pojišťovacím zprostředkovatelům dát přímo inspektoři na místě a není to nějaký extrémní trestací nástroj, ale je to i takový výraz toho, že můžeme být cítit na tom trhu s větší šíří. Takže i tady se nám ten počet pokut vidíme velice, velice roste. A teď bych, kolega, hovořil o tom, na co se zaměřujeme ve výkonu dohledu, a já bych tady ukázala, co skutečně jsme byli schopni nějakým způsobem sankcionovat. Vy máte v těch vašich složkách daných několik slajdů ke každé téhle oblasti. U těch pojišťovacích zprostředkovatelů skutečně prvotně jde o to, jak říkáme, formálně nedostatečné zaznamenávání a vyhodnocování požadavků a potřeb klientů. Jde o to, že ten klient a jeho požadavky by měly být na prvním místě a teprve druhý by měl být ten zprostředkovatel, který by měl ten podle těch jeho požadavků najít správný, vhodný produkt. Bohužel ta praxe je často opačná. A samozřejmě tady potom přichází do úvahy ta klamavá prezentace. Asi opravdu nejkřiklavější je to, že pojištění není spoření, to je základ. Prostě pojistka má vždycky rizikovou složku, zatímco spoření je spoření. Takže myslím si, že kolega to tady vysvětlil, pan viceguvernér, naprosto jasně. Ale to je ten základní kanál, kde teda nastává ten mis-selling, že si lidé myslí, že spoří, mají své prostředky okamžitě k dispozici, ten zprostředkovatel jim to ústně takto potvrdí, ale pravda to není. A také je to ukryto někde v těch smluvních podmínkách. Další věc je samozřejmě zamlčování těch počátečních poplatků, které jsou značné a které vlastně motivují toho pojišťovacího zprostředkovatele prodat něco, co ten klient ve výsledku třeba ani nechce a nekoupil by si to. Vy tam máte jeden nebo dva příklady popsány, co se vlastně stalo a kdy jsme mohli dát těm pojišťovacím zprostředkovatelům nějakou pokutu, sankci. Zase odkazuji na naše webové stránky, kde jsou ty případy popsány úplně jasně, co vlastně udělal ten pojišťovací zprostředkovatel špatně, čeho se dopustil, jaké zákonné normy porušil a také jakou za to dostal pokutu, jak byl postižen. Čili doporučuji se na některé ty případy podívat.
bychom mohli přejít na, ano, tady vidíte ty konkrétní největší případy, oba z roku 2012. Vidíte, že ty pokuty samozřejmě nedáváme likvidační, ale současně nejsou ani symbolické. Tak, stejně tady konkrétní případy u těch nepřípustných pyramidových struktur. Tady jsme také byli schopni dát poměrně výrazné pokuty ve všech případech. A u těch investičních zprostředkovatelů se ty delikty trochu liší. Nejčastější je právě už na začátku, kdy je zákazník lákán k tomu, aby s investičním zprostředkovatelem uzavřel nějakou smlouvu. Zprostředkovatel ho může ovlivnit při vyplňování dotazníku. Dělá se to v podstatě tak, že určité rizikovější investiční produkty může jaksi si vybrat pouze investor, který má určitou zkušenost. Ovšem, aby on tu zkušenost prokázal, tak podle investičního dotazníku musí prokázat určité znalosti. Ten člověk je nemá a ten investiční zprostředkovatel mu je nadiktuje. Takže to je to. Ovlivňování například. Samozřejmě, že ohledně těch pobídek, které zprostředkovatel obdrží, také není zákazník informován. Potom je to takzvaná kontrola nad účtem, což je jeden ze znaků churningu, o kterém pan viceguvernér mluvil. To znamená, že de facto ten zákazník by si svůj účet investiční měl obsluhovat sám a dávat pokyny tomu investičnímu zprostředkovateli. Ovšem na nenahrávané lince dostane klient pokyny, které v zápětí zavolá na linku nahrávanou, tak aby ten investiční zprostředkovatel byl krytý a nemohl být postižen za to, že veškerou komunikaci s klientem nenahrává, což je samozřejmě jeho povinnost. Takže to je takzvaná kontrola nad účtem, což je hlavní terminus technicus, který v tomto případě, jestliže tomu zprostředkovateli chceme dát pokutu, tak ten musíme prokázat potom v případě soudu. No a tady skutečně jsme též byli úspěšní v některých případech. Zase máte je ve svých složkách, ty pokuty se pochopitelně liší podle závažnosti deliktu a podle jaksi profilu celého toho případu. U těch investičních zprostředkovatelů můžeme jít do výše až 20 milionů korun v jednom speciálním konkrétním případě. Takže skutečně tady zase vidíte, že v tom roce 2012-13 jsme byli poměrně velmi, velmi aktivní. Takže já bych na závěr se vrátila k tomu, co vlastně může spotřebitel udělat proto, aby se potom nedostal do situace, kdy si v řadě případů marně stěžuje na nekorektní jednání pojišťovacího nebo investičního zprostředkovatele. Tak jednak samozřejmě, říkal pan viceguvernér, ověřit si oprávnění. Proto jsem zmiňovala tu záležitost, že pokud má někdo živnostenský list na finanční poradenství, není to investiční nebo pojišťovací zprostředkovatel oprávněný prodávat tyto produkty ve smyslu zákona. Ten zprostředkovatel musí mít registraci u
České národní banky a musí na to mít, lidově řečeno, papír. Ten klient nikdy nesmí nechat věci pouze u ústního pohovoru, kdy mu můžou být sdělovány právě klamavé, to znamená ne úplně pravdivé informace, ale musí ty ústní informace vždy uvádět do souladu s tím, co je v té smlouvě napsáno. Pokud mu některé ty záležitosti nesedí, potom si musí vyžádat dostatečný čas k tomu, aby si celou věc prostudoval, případně jaksi second opinion, získal druhý, jiný názor od někoho, kdo má relevantní znalosti. Jestliže zprostředkovatel nechce poskytnout čas tomu spotřebiteli, pak je to úplně evidentní, že zde je něco nefér, že ten zprostředkovatel nejedná korektně a asi je na místě se s ním rozloučit. No a v každém případě si myslím, že první je ten klient a jeho potřeby. To znamená, jestliže za mnou někdo přijde a snaží se mi vnutit nějaký produkt, potom bych asi měla zpozornět, protože základem jsem já a moje potřeby. Samozřejmě, když mi někdo přijde něco nabídnout, může to být pro mě opravdu výhodné a může to být něco, co třeba potřebuji. Můžu mít nějakou mezeru, být někde podpojištěna pro nějaké riziko, které jsem si dostatečně neuvědomila. Ale v zásadě by člověk měl svoje potřeby znát a podle nich si vybírat produkty a jak si řídit tady tu oblast aktivním způsobem. Takže já vám děkuju za pozornost. Děkuji za úvodní prezentace. A nyní je tady prostor pro vaše dotazy, takže dovolím si vás požádat o to, abyste se při kladení dotazu vždy představili médiem, které reprezentujete, a vaším jménem. Tak a prosím, vždy použijte mikrofon, pokud to jen trochu bude možné, případně budeme mít i mikrofon, který vám kolegyně půjčí. Tak prosím, budou nějaké dotazy, tolik informací zaznělo. Prosím, tady pán v první řadě. Vít Kalvoda, Sdružení obrany investorů. Zaznělo tady, že klient nebo spotřebitel by sám měl vědět, co si chce koupit a nenechat si něco vnutit. Na nás se obracejí spotřebitelé, kteří vinou špatného finančního poradenství přicházejí o 100 tisíce nebo o miliony korun. Kontroluje někdo také obsah finančního poradenství nebo pouze samotné zprostředkování? Kontrolujeme jednotlivé subjekty na trhu, které dohlížíme podle zákona. To znamená, u těch investičních a pojišťovacích zprostředkovatelů jsou to osoby, které mají naši licenci. Znamená, že oni projdou nějakým základním sítem toho, zdali mají určité znalosti a tak dále. To není podstatný. Podstatný je to, že když je někdo finanční poradce, tak může mít pouze živnostenské oprávnění, živnostenský list. Ale ten člověk zase nemůže prodávat ty konkrétní investiční produkty. Všem může odkázat na nějaký, může to být ten takzvaný typář, který potom odkáže, doporučí spotřebiteli nějakou vhodnou formu investování u nějaké investiční společnosti, a ten člověk se může třeba spolehnout na nějakého toho poradce, který vůbec nemá nic společného s Českou národní bankou, a na základě třeba jeho informace on potom koupí určitý produkt. Já nevím, jestli vám to stačí. Abych objasnil, kde ten problém je, například mu doporučí finanční poradce, aby si sjednal produkt investičního životního pojištění určitým způsobem, který garantuje, že ten produkt bude ztrátový. Tedy rada finančního poradce, který samozřejmě je současně zprostředkovatelem, ovšem z pozice finančního poradce dá radu, která vede k tomu, že si klient jakoby samostatně koupí vadný produkt vlastně. Třeba. Já si dovolím na to odpovědět trošku obecněji, zaznělo to tady u kolegyně, já se na to plně postavím. Filozofie této instituce vždycky byla, že můžeme dohlížet
nad fungování finančního trhu pouze u subjektů, které nějak registrujeme nebo licencujeme. Přece nedává smysl, aby instituce, když nemá právo říci, jak si myslí, že by to mělo vypadat, jaké jsou podmínky, aby následně za něco odpovídala. Jo. Ještě se vrátím k tomu, jak je to nastaveno. Víte, že primární legislativu v České republice tvoří subjekt ministerstva financí na finančním trhu. My děláme druhotnou legislativu. Ano, spolupráce tady je a dáváme podněty právě z dohledové činnosti. Takže říkáme, pokud něco registrujeme, licencujeme, ano, tak pak si dáváme na sebe odpovědnost, že to budeme dohlížet. Když zjistíme porušení u jednoho subjektu, dáme nápravu k opatření nebo sankci. Když to bude plošné, dáme nějaký výklad, jak si myslím, že by to mělo fungovat, dáme benchmark. Ale to, co už vy se tady ptáte, ohledně, řekněme, volné nějaké činnosti, která nemá licenci, nemá registraci, mi nedává smysl, aby nějaký subjekt, který do toho nemá co říkat, nedává ani podměty v této oblasti, za to pak nesl odpovědnost. Jestliže ale vy jste pak to spojil, že ten člověk nejenom, že je typář, dává nějaké doporučení, ale zároveň už pak to i uzavře, protože má tu registraci jako předkladatel, ano, to už jde za náma. My jsme říkáme, jestli ten člověk ale dává zavádějící informace, že to vede dokonce k negativnímu zhodnocení, teď v té prezentaci u mě i u kolegy jasně bylo, ten klient má právo si vyžádat alternativu, sám si to propočítat, udělat si konzultaci, klidně přímo, řekněme v pojišťovně, nebo u nějakého obchodníka s cenými papíry. Prostě je to vždycky o tom, že máme právo svobody volby, jenom vyžádejme si informace, vyžádejme si čas, propočítejme si to a pak se svobodně rozhodněme. Děkuji. Děkuji. A prosím, další dotaz. Tady. Šístková o pojištění CZ. Ještě existuje jeden nešvar, taky velmi oblíbený. My mu říkáme přebouchávání produktu. Já nevím, jestli Česká národní banka sleduje i předbonus, spíše slušněji řečeno, je to předprodávání produktu, aby na tom viděl samozřejmě ten zprostředkovatel, který to prodává, prodělá vždycky samozřejmě ten klient. Tak jsem se chtěla zeptat jednak, jestli tohle hlídáte, a pak druhá otázka, docela jednoduchá, jak se daří vymáhat ty pokuty, jestli to vázne, nebo jestli to jde hladce. Děkuju. Já nevím, tak je to dohledová nebo... Zase dovolím si odpovědět trošku z vyššího patra. Konkrétně nás zajímá naprosto všechno, co se týče finančního trhu a co je spojeno opět s první otázkou, to znamená, co je spojeno s registrovanými nebo licencovanými subjekty na finanční trhu. Cokoliv budete mít, a my fungujeme i samozřejmě, řekněme, proaktivně, ale i reaktivně. Pokud vy něco víte, nazvala jste nějakou činnost jako nešvarem, my budeme vděční, protože naším cílem, já tady jsem si poznamenal před chvílí, naším cílem a náš úspěch není od toho, kolik dáváme sankcí, v jaké výši. Já bych byl klidně spokojený, kdyby žádná sankce nebyla, žádná pokuta nebyla, kdyby ten finanční trh byl naprosto efektivní, docházelo žádnému miselingu, k žádnému klamému. Takže pokud vy máte něco, nějaký takzvaný nešvar z finančního trhu, dejte nám tu informaci, na všechnu informaci, podle správního, řekněme, podle nějakého dohledového spisu, podle zákona o kontrole, následně podle správního spisu, máme určitou lhůtu a na všechny reagujeme. Neznám, že bychom neodpověděli. O to je tady samostatný odbor komunikace, všechno registruje, odpovíme. Takže nás zajímá všechno, co se na finančním trhu děje, ale rovnou říkám, co je spojeno s registrovanými nebo licencovanými subjekty, protože jinak je to neadekvátní, my nemůžeme zodpovídat za všechno. A tady rovnou ještě říkám, pokud dokonce někde zjistíme na finančním trhu, že je práchaná trestná činnost, trestní oznámení, i tady jsme aktivní. Je naší povinností nejenom prostě přihlížet, ale podat trestní oznámení. Ale to pak už je mimo nás, to pak jsou orgány v trestním řízení. Ta druhá otázka... Dobře, já bych se ještě vrátila i tady k tomu podnětu. Je tady, to je zřejmě jde o případ, kdy pojišťovací zprostředkovatel přemluví klienta, že jeho stará pojistka je v něčem je špatná, prostě kdo to s vámi uzavřel, že najdeme novou, lepší, pochopitelně. No. Rozumím tomu, ale určitě bych být tím klientem, a na to má plný právo se ten klient zeptat se na provizi, která tomu pojišťovacímu zprostředkovateli z toho plyne. A pokud on nějakým rozumným způsobem neodpoví, ono se dá velmi snadno spočítat, kolik platím já, kolik on ode mě chce, kolik vlastně dostane tu provizi,
zdravý rozum by měl stačit na to, abych viděla, že je to výhodnější spíše pro toho zprostředkovatele než pro mě. A pokud teda by nechtěl na to odpovědět, nebo by se mu ta výše zdála vysoká, no tak pak doporučuji tu pojistku neměnit. A nebo se, dejme tomu, zamyslet nad tím, co on mi řekl, že je na té původní pojistce špatné. A jistě ty věci nefungují ze dne na den. Zase má čas na to si to rozmyslet a uzavřít třeba nový produkt, ale měl by si to nějakým způsobem ověřit. No a co se týče těch vymáhání těch sankcí, tady máme pana ředitele sankčního a licenčního. Já myslím, že to vymáháme dobře, vidíte, pane řediteli. Jenom drobná, jednoduchá odpověď na naši otázku. Česká národní banka ani nevybírá, ani nevymáhá pokuty, je to celní úřad. Takže já vám řeknu, jaká je úspěšnost vymáhání těch pokut. My udělujeme ty sankce, ale nikoliv, že bychom se soustředili na jejich vybírání a vymáhání případných nedopadků. Ale víme o tom třeba, že některé jsou ve splátkovém kalendáři rozkládány, některé jsou zaplacené rovnou, to lze jaksi těžko říct obecně. Záleží případ případu. On potom v našem rozhodnutí se ten klient, ten delikvent se může obrátit vlastně na soud. Ale já myslím, že jsme byli, že nemáme případy, kdyby jsme nepotvrdili naše rozhodnutí soudně. Proto také někdy možná nepostupujeme tak razantně, protože je to potom i otázka kredibility instituce. Snažíme se dávat jenom takové sankce, kde jsme si s dostatečnou pravděpodobností můžeme být jisti tím, že ten soudní test, že bychom v tom soudním testu obstáli. Tak. Na to ale určitě pár slov bych chtěl říci. Je nutné říci, že veškerý delikventní činnost není o tom, jak se první instance nebo v případě podání rozkladu o odvolání druhá instance, znamená bankovní rada, rozhodne o nějaké pokutě. Výše pokuty je přesně stanovena v zákoně a jsou různé kritéria, od kterých je prostě odvozená. Já jsem si hned sem napsal závažnost. To znamená podívat se na to, jak skutečně ta činnost byla závažná, dlouhodobě systémově prováděná, jestli tam je recidiva a co je nutné vzít v úvahu. Zákon jasně říká, že je povinnost podívat se na takzvanou, jestli ta pokuta není likvidační. To znamená, není to nějaká libovůle první instance, druhé instance. Vždy, a to bylo v obou prezentací obsaženo, jsme jasně, řekněme, limitování nebo jasné vodítko je v zákoně. To prostě je věc legislativy a my se podle toho musíme řídit. Tak děkuji panu vicekoordinátorovi za doplnění i za odpověď na dotaz panu řediteli Karlu Gabrhelovi, který vede sankční a licenční řízení v České národní bance. Vidím vás, ještě zkusme dát prostor dalším dotazům, pokud jsou. Bude prosím ještě nějaký další dotaz z pléna mimo tady pána v první řadě, prosím, Mladá fronta. Dobrý den, Jitka Vlková, Mladá fronta dnes. Já doufám, že se trefím do agendy ČNB, že mě neukážete, že to pod vás nespadá. Týká se to druhého pilíře penzijního spoření v souvislosti s tím, že od června musí mít ti zprostředkovatelé právě tohoto produktu certifikaci, kterou udělují instituce akreditované u ČNB, tak se chci zeptat, jaká s tím je zatím zkušenost a zda už například řešíte nějaký problém v tomto směru. Děkuji. Prosila ochranu spotřebitele. Dostáváme, kolik jsme dostali? Dostali jsme zatím podněty ohledně klamavé, agresivní v případě druhého pilíře. Paní ředitelka Kolmanová. Ano, dobrý den. Je pravda, že registrujeme stížnosti ze strany spotřebitelů na klamavé informace při prodeji druhého pilíře penzijní reformy, čili důchodového spoření. Ty klamavé informace se týkají především toho, že spotřebitelé nejsou explicitně upozorněni na to, že v momentě, kdy smlouva je zaregistrována v centrálním registru smluv, tak nelze už z tohoto pilíře
vystoupit, nelze tu smlouvu zrušit. Nejsou explicitně většinou upozorněni na to, že samozřejmě vyvedení části prostředků z toho průběžného prvního pilíře bude mít dopady následně do jejich takzvané státní penze, kterou někdy v budoucnu z toho prvního pilíře budou dostávat. Čili opravdu ty informace jsou velmi omezené, i když je nutno i říci, že v některých případech ti spotřebitelé by se asi měli více dotazovat a měli by více zvažovat, ale prostě tyto informace máme. Je pravdou, že na straně jedné je možné postihovat penzijní společnosti, je možné postihovat zprostředkovatele, ale na straně druhé vlastně Česká národní banka nemá nástroj ani ten typ toho produktu to neumožňuje vlastně zajistit, aby ten spotřebitel mohl z toho druhého pilíře vystoupit. Počty těch stížností bych řekla, že jsou v desítkách kusů za čtvrtletí, což je to období, které my sledujeme a vykazujeme. Čili agresivní. Tak odpovídala paní ředitelka Helena Kolmanová, která vede v ČNB odbor ochrany spotřebitele. Prosím ještě tedy další dotaz z pléna mimo tedy první řadu. Pokud tedy dotaz není, tak tady poslední dotaz dám pánovi v první řadě. Prosím. Rád bych se dotázal na zprostředkovatelské firmy v oboru investičního zprostředkování. Evropská legislativa ukládá poměrně náročná kritéria na jejich solventnost. Na nás se obrací na Sdružení obrany investorů, spotřebitelé, které poškodili firmy, které mají základní kapitál 200 tisíc. Myslíte si, nebo z jakého důvodu česká legislativa má tuto výjimku a ty nároky na solventnost jsou tak nízké? Vím, že to není dotaz úplně na Českou národní banku primárně, že to stanovuje primárně ministerstvo financí, ale zajímal by mě náhled České národní banky jako dozorového orgánu. Vlastně byly v tom ohledu, že ta firma zkrachovala a ten klient přišel o peníze, nebo co bylo konkrétním obsahem těch stížností? Momentálně ta firma zatím ještě neskrachovala, ale evidujeme pohledávku zatím asi 2 miliony. Firma má základní kapitál 200 tisíc, obáváme se, že pokud by došlo na vymáhání, tak zkrátka firma nebude mít na to, aby zaplatila a raději zkrachuje. Dobře. Já se vrátím k tomu, co už jsem uvedl. Ano, jsme součástí jednotného finančního trhu v Evropské unii. Ve chvíli, kdy je přijato nařízení, tak tam ta implementace se nečiní, tam je to přímo účinné. Ve chvíli, kdy je to přijato ve formě směrnice, tak samozřejmě je potřeba to implementovat. A správně jste si fakt to sám odpověděl, že za implementaci směrnic jsou zodpovědné orgány, které vytvářejí primární legislativu, to znamená ministerstvo financí. A my nejsme přítomní u toho, když se na ECOFINu a následně na Evropské radě vyjednávají některé výjimky. Takže nedokážu v tento technický dotaz přímo odpovědět. Můj osobní názor je, když jste na jednotném finančním trhu, na jednotném trhu, tak by měl být samozřejmě equal treatment, rovné podmínky. Jak přesně jsou licencovány subjekty tohoto druhu u nás, tak je tady pan ředitel Gabriel, myslím, že pak se o klidně můžete zeptat. Ale za sebe chci říci, já jsem už ve své prezentaci uvedl, že poznatky z dohledu říkají, že velmi často se setkáváme s tím, že pojišťovací zprostředkovatelé a hlavně investiční zprostředkovatelé odkazují své klienty a následně ty svoje investice realizují subjektu na tom jednotném finančním trhu, ne který je pod dohledem České národní banky, ale pod dohledem jinými státy. A my pak nemáme právo prevence. My když už chceme vyžádat si informace, musíme mít jasné, prokazatelné důvody, proč žádáme partnerský orgán dohledu v té zemi a jedna něco vyžádá. A vy, pokud říkáte, že i když je tady nějaká nařízení nebo směrnice na tom evropském trhu, ale není implementovaná úplně všude se stejnými podmínky, tak tady mám jednu jedinou odpověď. Klient si musí skutečně rozmyslet sám, proč mu ten zprostředkovatel nabízí zrovna toho
řekněme, obchodníka s cennými papíry nebo tu pojištěnu, která nepůsobí na tomto trhu, a působí na jiném trhu, a vyžádat si tak, jaké je solventnost, jakou má výroční zprávu, jaké je dlouhodobě ziskovost toho obchodníka, je opravdu stabilní, je to o tom opravdu, aby ten klient sám tyto informace vyžádal, aby řekl, aby věděl, kam prostředky své vlastní dává. Nicméně, jenom aby bylo jasno, tak zde se jednalo o českou firmu, která je registrována v České republice a zprostředkovává obchody také pro českou firmu, že tady nejde o problém toho, že je to registrováno v zahraničí, ale naopak toho, že naše zákony jsou, řekl bych, zřejmě příliš benevolentní vůči tomu, kdo může zprostředkovávat investice, a těžko potom se domoci prostředků, které klienti ztratili kvůli špatné radě zprostředkovatele. Čili děkuju za komentář. Tady ještě vidím, že bude doplňující dotaz nebo nový ještě, dotaz. Mluvám se, ještě bych se chtěla zeptat v souvislosti s tím, co jste říkali, že pokud obdržíte nějaké podněty, třeba co by bylo třeba legislativně ošetřit, tak samozřejmě pak zřejmě spolupracujete s ministerstvem, tak jestli aktuálně máte na stole nějaký takový podnět ke změně pravidel v této oblasti toho investičního zprostředkování a pojišťovacího. Děkuji. Já se toho dotazu rád ujmu. Pravidelně tato jednání probíhají a myslím si, že tento dotaz bylo možné tak trochu očekávat, tak já se vrátím k tomu, co možná už většina z vás ví, že již od roku 2011 Česká národní banka pravidelně jednala s ministerstvem financí a ta zpráva byla veřejná, proto prošlo celým legislativním procesem o takzvané novele zákona o pojišťovacích zprostředkovatelích, která měla přinést následující, a tady budu trochu delší, protože si myslím, že stojí za přesný výčet toho, co jsme tam chtěli ve spolupráci s ministerstvem financí změnit. Konkrétně chtěli jsme jasnou odpovědnost pojišťoven a samostatných zprostředkovatelů za vázané zástupce. Chtěli jsme předpoklady snižování počtu zprostředkovatelů, konkrétně chtěli jsme takzvaný obnovovací poplatek za každý rok a vyšší požadavky na odbornost. To, co tady zaznělo ode mě i od kolegyně, že v této chvíli máme registrovaných přes 150 tisíc pojišťovacích zprostředkovatelů a k polovině roku jsme měli 7700 investičních zprostředkovatelů, tak kdy byl zavedený obnovovací, řekněme, poplatek, tak se to pročistí ten registr. Ti lidé si následně můžou sami ověřit, kdo skutečně je aktivní v tom procesu zprostředkování. Chtěli jsme možnost ukládat pokuty za porušení zprostředkování. Doposud můžeme uložit pokutu jen za porušení nápravného opatření. To je to, co jsem před chvíli já říkal u těch sankcí. Vy musíte zohlednit takzvanou delikvenci. To není jenom tak, že se řekne, proč nebo některých věcí nekoná, protože my se řídíme zákonem. A u té sankce musíte respektovat delikvenci, závažnost skutku, likvidace, jestli to neudělá likvidaci náhodou, když tam likvidační ta pokuta. Chtěli jsme rozšíření pravidel jednání se zákazníky i na pojišťovny. Dosud je v této oblasti zásadní nerovnost mezi zprostředkovanou samostatnou distribucí. Chtěli jsme další a další věci, rozšíření pravomoci finančního arbitra. To jsou všechno věci, které byly dohodnuty, předloženy, prošly kompletně legislativním procesem. Považujeme za odborné věci, nikoli za politické. Ano, realita je, že v této chvíli, kdy byla už vlastně rozpuštěna poslanecká sněmovna, tak tento legislativní proces bude muset být zahájen znovu. Můj osobní názor je, že to jsou odborné věci, které povedou ke zlepšení fungování finančního trhu a není důvod je znovu nepředložit. Takže ano, vyvíjíme soustavnou činnost v této oblasti. Děkuju. Tak děkuji, dámy a pánové. Pokud již nebude nějaký další dotaz, tak bych tiskovou konferenci ukončil, poděkoval vám za pozornost a budeme se s vámi ještě těšit zase na shledání někdy příště na některé z našich dalších prezentací pro média. Děkujeme.